Černé vrány z Chamonix, legendární značka lyží s nezaměnitelným designem, kterou vybudovali dva vynikající freerideři, Bruno Compagne a Kamil Jacou. Jak výborně jezdili, tak skvělé lyže dokázali navrhnout. Na počátku chtěli vytvořit lyži, která by zvládla všechny typy sněhu a na které by zlyžovali z ikonického Mont Blancu až dolů do Chamonix. Tak vznikl první model, Corvus. Kolekce lyží se postupně rozrůstala až na dnešních 31 modelů v 6 kategoriích. Dalším velmi důležitým jménem, které se podílí na vývoji lyží Black Rouse, je Julien Renier, jeden z nejlepších shaperů lyží na světě a mimochodem účastník olympiády v Naganu. Pokud chceš vyrazit do divočiny nebo si jen fyzicky máknout na kopec, uběhovat zákoutí a nekonečné plání hor s dlouhými sjezdy ve volném terénu, nebo letět po sjezdovce jako střela, kolekce Black Rouse Freebird je tu právě pro tebe. Řada Freebird je odlehčená verze freeridových nebo sjezdových modelů. Lyže právě této řady jsou sourozenci těchto modelů, konstruovány však z lehčích materiálů a samozřejmě s jiným jednobarevným designem. Lyže mají na svém povrchu 3D těch ševronů, které mají jako celé logo odkazovat na kavčata žlutozoba, tedy horské vrány, Black Chevrons, které si stejně jako my užívají horské štíty a nejraději kolem sebe mají partu kámošů, chcete-li hejno. Široká škála 7 modelů lyží obsáhne ski alpinisty jak s preferencí rychlého výstupu, pro ty jsou nejvhodnější modely Mantis a Ola Freebird, tak i ty, kteří hledají při skiturungu vyvážený poměr mezi výstupem i sjezdem. Pro ty jsou ideální modely Orb a Camus Freebird. Pro vyznavače freeturingu, kde se klade hlavní důraz na požitek při sjezdu, jsou vhodnou volbou Navis, Corvus nebo Ferox. Téměř všechny modely obsahují titana v podvázání, kdy pouze u Feroxů je nahrazen dostatečně pevným topolem. Samozřejmostí jsou i kombinace paulonie, sklolaminátu, karbonu a u širších lyží i přidání zmiňovaného topolu. Pojďme si tedy představit rodinu freebirdových modelů a začněme tou nejužší z nich. Mantis Freebird, tvrdé, ale přitom lehké lyže, jsou nejužší a nejlehčí z celé řady. Jsou určeny pro náročný skialpinismus, jako doma budou v úzkých a strmých tatranských i alpských žlabech. Šlapej do nich a oni tě podrží. Šířka 80 mm a váha lyže pouhý 1 kg. Navíc symbioza paulonie, karbonu, sklolaminátu a titanalu. To je Mantis Freebird. Blankitné v obalu. Ova Freebird, to je synonymum pro točivý komfort. V letošní sezónu inovované ovy mají delší aktivní hranu, zvýšila se jejich tuhost, avšak stále zůstaly jako výborně ovladatelné lyže. Váha pouze 1125 gramů na lyži jsou lehké při výstupu a pohodlné při sjezdu. Díky 85 mm pod patou se nebudou bořit ani mimo sjezdovku. Ideální pro lehčí váhy a ty, kteří lyžují s menší razancí a zkrátka chtějí se vozit. Orb Freebird stojou léty prověřené univerzálky. Za roky na trhu, pouze s drobnými úpravami, avšak dovedeny absolutní dokonalosti. Lyže, které s Camoxem Freebird bojují o nejoblíbenější model mezi skialpovými lyžemi Black Rock, jsou tuší než Camox, ale širší než Mantis. S šířkou 90 mm se skvěle ovládají a díky delší aktivní hraně poskytují i tolik potřebnou oporu pro lepší vedení v oblouku i v rozbitém a strmém terénu. S váhou lyže pouhých 1350 gramů jde o perfektní lyži do žlabů a nebo třeba na otrut. Camox Freebird. Jedná se o celosezonní univerzálky se šířkou 95 mm. Zvládnou parádně sjezdovku, excelentně túry a božský prašan. Nejoblíbenější v rány je to bestseller, který vystřídal na trůnu žluté orby. Na letošní sezónu s tuší špičkou pro lepší stabilitu v dlouhých a rychlých obloucích bez nechtěných vibrací. Oblíbenost potvrzuje možnost výběru z 6 délek v rozpětí od 160 až po 188 cm. Navis Freebird. Je to oblíbená guideovská lyže s šířkou 102 mm. Do jakýchkoliv podmínek, od traverzu ve tvrdé stopě přes mokrý a těžký sníh po prašan. Jádro je tvořeno z paulonie a zdejš i z pevného topolu. Lyže má dlouhý kembr pro náročné lyžaře. Těžké sjezdy i dlouhé výstupy, kdy oceníš
parádní sjezd a neřešíš nějaký ten gram navíc. Corvus Freebird, lyže, která klame svou barvou, je vhodná na klasické pojetí lyžování, než na nějaké freestyle backcountry blbnutí. Ideální pro ty, kteří přicházejí ze sjezdovek a mají rádi klasické profily lyží s dlouhým, výrazným kemberem. Tuhý titanalový plát uprostřed lyže umožňuje montáž hybridního vázání. Tedy láká tě dlouhý, rychlý oblouk v divočině, šířka 107 mm pod patou, tak to je lyže pro tebe. Ferox Freebird. Lyže hravá, točivá i při nižší rychlosti. Lehká free lyže na backcountry a freestyle běžití. Je dobře ovladatelná díky měkčí špičce a výraznému double roku. V jádru lyže je k topolu přidán izokor, polyuretanová pěna se skololaminátem, díky čemuž je lyže vysoce pružná i při zachování příjemné váhy. Díky měkčí špičce a zvedlé patce navíc výborně přehraňuje. 3D háši profil propůjčuje lyži vysokou torzní tuhost a lyži tak až překvapivě skvěle drží v dlouhých obloucích i na zmrzlé pistě. Feroxy jsou se 110 mm pod patou nejširší lyže z rodiny Freebird. Tak co, už máš o svých vránách jasno?